Ten můj pohled bude výrazně jinačí než to, co říkal Martin, protože já se na letání dívám čistě z hlediska ochrany klimatu. A ten pohled je samozřejmě zcela jiný v té chvíli. I když o některých technologických věcech se třeba zmíním také. Tak, počkej, co musím udělat? Toto asi. Toto. No. Třeba bych dal page down. Jeníku, jenom technická, pokud píšeš, tak si možná vypni ten mikrofon, protože to dělá strašný rány. Ano, je to tak teďka tam snete vidět obrazovka, je tam vidět obrazovka? Teď je to výborné, teď je to vidět. Jo, já jsem to posunul. Ano, je to půjde to posunovat, výborně. Tak já si ještě se slumím mikrofon a... Já myslím, že to neruší, že to můžeš mít zapnutý. Tak jo, tak já to nechám. Dobrý. Tak ta výchozí rámec toho je, že už jsme zemi oteplili náramně mnoho a to oteplování řádově rychlejší než za posledních rozhodně těch 200 milionů let. Možná na konci prvohor bylo srovnatelně rychle, ale spíš bylo pomalejší, když teda bylo to velké vymírání. A ty důsledky jsou dneska strašlivé. Klimatický rozvrat, to jsou slovy, které se používají docela dlouho. Klimatická krize je dneska daleko běžnější a celé je to způsobeno prakticky jenom tím, kolik fosilních paliv jsme už spálili. Spálili jsme jich mnoho a zatím v tom pokračujeme. A to, jak se ještě moc oteplí, to závisí takřka výhradně jenom na tom, kolik toho ještě vytěžíme z fosilních paliv a spálíme. Všechno, co se vytěží, se v podstatě spálí. A jakmile přestaneme využívat fosilní paliva, v té chvíli už se země nebude oteplovat. To je naprostá jistota a je dobré si to stále uvědomovat. Ten problém je, že fosilní paliva jsou nesmírně levná. Ano, těžba něco stojí, ale pak poplatky za jejich pálení jsou zatím zanedbatelné. Jsou v některých sektorech existují, máme ten evropský systém obchodování, ale ta cena je velmi nízká a netýká se zdaleka všech paliv. Přitom ale máme Pařížskou dohodu, kde se všechny státy shodly, že oteplení rozhodně musí zůstat výrazně pod 2 stupni Celsia, ten stupeň Celsia, a pokud možno snažit se teda, aby to nebylo více než 1,5. A to je úkol velice těžký, protože více než 1,1 stupně už máme za sebou. Takže pokud budeme dál pálit fosilní paliva s rovnatelným tempem jako dnes, tak ty cíle už nepůjdou splnit. Tohle je složité schéma, které ukazuje, jak zatím rostly emise a jak by rostly, i kdyby ty státy jednotlivé plnily to, co slíbili Pařížské dohodě k tomu roku 2015, co budou dělat se svými emisemi. Tak ty emise by stále rostly. Ale fyzika jasně říká, že pokud se oteplování má zastavit výrazně pod těmi dvěma, tedy třeba na 1,8, to je tady tahle ta čára, nebo pokud možno nepřekročit 1,5 stupně, tak ty emise musí jít rychle dolů a v roce 50 musí být prakticky nulové. Zatím tak zdaleka není tohle, to je obrázek z nějaké emission gap report, čili jakou máme mezeru mezi tím, co chceme v Pařížské dohodě docílit a tím, jak emise to zatím státy slíbily. A ta mezera je obrovská, ty zprávy se vydávají každoročně, bohužel ta mezera stále narůstá, protože emise zatím rostly. Tak to je velký problém. Jestliže ty emise budou levné, nebude se platit ani téměř nic, a nebo jenom za část a velmi málo, tak v každém případě se fosilní paliva budou užívat nadále tempem velkým. Víte, že technicky se dá od nich odejít, ale pokud se to nevyplatí, pokud daleko levnější je pálit, no, tak se to bude dělat. Navíc je proto velká infrastruktura a všichni, co ji vlastní a co těží, tak mají zájem na tom, aby to pokračovalo stejně. Cena za poplatek za fosilní paliva přepočítaný na CO2, tak ten by měl být rozhodně řádově větší než dneska. Dneska třeba možná 30 dolarů za tunu nebo 30 euro za tunu, 25
v tom emisním obchodování evropském, ale to se netýká třeba letecký právě. A Fridays for Future už tehdy v roce 19 na jaře řekli, že teda když německá vládní zpráva říká, že škody působené s fosilním uhlíkem spáleným jsou asi tak 180 eur za tunu, přinejmenším, když by se teda jako počítalo, jako že budoucí ceny budou jako s tím, jak to bankéři počítají, že ty budoucí školy nás nezajímají, protože budeme mít víc peněz, tak by to muselo být 180 eur za tunu. A kdyby to tak bylo, tak v té chvíli nepochybné, že by užívání nejen uhlí, ale všech fosilních paliv šlo rychle dolů. Také by to ovlivnilo dopravu. Ve skutečnosti tohleto spoplatnění není nemyslitelné. Doprava pozemní v Evropské unii právě spoplatněná zhruba stejně. Spotřební daň na pohonné hmoty činí zhruba tuto sumu, 180 eur za tunu CO2. A ani to moc nevíme, prostě jako ekonomika naše nějak fungovala, teďka to je trochu horší v té pandemii, ale fungovala, v Americe tohle spoplatnění neměli, ale my jsme ho měli v Evropě a všechno fungovalo. Bylo by fajn, aby bylo i na letecká paliva. To by hodně pomohlo, ale určitě by to nestačilo. Zražilo by to létání a to je potřeba, protože my rozhodně chceme, aby ten letecký provoz se už nevrátil nikdy na tu úroveň před COVID-19 a až se nějak trochu dotaví, tak potom stejně zase klesal k nule, dokud zůstane fosilní, protože máme-li přestat užívat fosilní paliva do během 30 let a v Evropě by to mělo být během 20 let, no tak jako musíme ubrat všude, kde ta spotřeba existuje. A k nule, tak co to je? Skončit s létáním, že? Měl by klesat k nule, dokud budeme fosilní paliva na provoz, co zatím máme. Toto je zabláznivý nápad, že? To, co si to ten Holand vymyslel? Já jsem si to nevymyslel. Já jsem si prostudoval velkou zprávu akademickou, kterou si vlastně zadala vláda a na základě zákona, který v Británii říká, že v roce 50 mají mít nulovou bilanci skleníkových emisí. Jenomže ta zpráva jako velice tvrdě řekla, je nepřijatelné počítat s jakýmikoliv uměle zařízenými propady, protože jejich uskutečnění je zcela nepravděpodobné. Těm propadům, to jsou ty offsety taky, to jsou takové jako zdánlivé propady, většinou to není pravda. Takže propady fakticky zařídit neumíme, tedy to je to CCS, nebo nějaké zalesňování, které by reálně mohlo jako kompenzovat, myslím, takové neexistuje. Tak když ta akademická zpráva z mnoha institucí nemluví o nulové bilanci, ale o nulových emisích skleníkových plynů. A jmenuje se proto Absolute Zero. To je hyperlink, tak to se dá potom klepnout a potom to dám na web tu přednášku, měli ostatní přednášky své. Tak, no a co ta zpráva tedy konstatuje? Říká, že pro leteckou a dálkovou lodní dopravu se nedají čekat elektrické pohony do roku 2050, aspoň ve valné většině ne teda, no tak ty emise britské zákona, které musí k nule, musí také, implikují to, že tyto způsoby dopravy musí klesnout k nule Británii. Aspoň pro Velkou Británii, kde to mají zákony. A ne, že navždycky. Až budou skutečně takové pohony, které nebudou podporovat oteplování, tak to se může vracet. A to do budoucna je možné. Až bude tolik nefosilní elektřiny, že budou velké přebytky, které nebude možné uplatnit pro ty aktuální potřeby, tak se z nich dá vyrábět vodík elektrolýzou a to proskladňování se dá použít amoniak, to je NH3, že tak tam je hodně vodíku a ten už se dá přepravovat, může být na lodích, není nějak letectví. V principu je možné, že budou paliva zcela bezemisní, jako z hlediska skleníkových plynů. Jako tady ten text je přímo z nějakého dokumentu, který taky na webu, tady ani hyperlink. No a, ale bude to stačit? No ono to stačit nebude ve skutečnosti, protože oteplování, to létání má ještě další vliv, Martin to zmínil, kromě emisí oxidu uhličitého, jsou tam i další vlivy, tady ten oxid uhličitý, ten dolní pásek tady, tento šedý. A o tom se mluví, že by se měl nějak offsetovat, kompenzovat, je na to nějaká mezinárodní shoda leteckých společností, ale problém je, že větší účinek uhrnu než samotný oxid uhličitý mají další vlivy. Jednak vzniká ozon, který vzniká jako prekurzor, proto jsou oxidy dusíku.
dioxidy dusíku vedou k tvorbě ozónu i tady v země z provozu aut, ale také v těch výškách 10-12 km a tam ten ozón ještě déle vydrží. A to je silný skleníkový plyn, tak to je jeden problém. Ten je neodstranitelný. Pokud se pálí něco za vysokých teplot, tak z toho vznikají oxidy dusíku. V autech jsou katalyzátory, které odstraňují, ale v leteckých motorech prosím nebudou. Tam se to vymyslet taková věc nedá, když se ty spaliny uhromnou rychlostí ženou z toho motoru ven. Tak to nejde. A druhý vliv, který je těžko pochopitelný, ale zase je viditelný trošku, že za těmi letadly často vznikají kondenzační stopy. Jiní jsou kratičké, takový malinký ocásek a rozplývají se. Ale někdy vydrží dlouho ve vzduchu a roztáhnou se a vznikají z toho mraky, které třeba vydrží řadu hodin, můžou i několik dní výjimečně vydržet. A to jsou mraky cirry z ledových krystálků ve velkých výškách, které mají velký oteplující vliv. Je to nějak tak, že oni jsou pro sluneční záření dost propustné. Zkrátka rozptylují sluneční záření, ale většinou pustí k zemi. Ale pohlcují dlouhovlnné záření, které vyzařuje zemský povrch, taky atmosféra, tedy sálání všeho, co máme kolem sebe. A tohle záření je hodně a existuje i v noci, to se ve dne v noci moc nemění. A oni ho nepustí do vesmíru a naopak dolů také trošku přidávají toho záření dlouhovlnného, tedy vlastně skleníkový jev, sálání atmosféry a povrch země, to je skleníkový jev, tak ho zesilují docela výrazně. A konec konců zejména u nás, třeba nad Evropou, kde se hodně létalo do nedávna, tak tam ten oteplující vliv je větší než globálně a jako skutečně to přispívá alespoň jednou desetinou k tomu vlivu skleníkových plynů u nás v Evropě. Tak na tom záleží. To je velice zajímavá věc. Opravdu je velice podstatné, kde ty cíly vznikají, když ty kondenzační stopy vznikají. Když je to vzduch hodně nasycený vodní párou, tak tam to vydrží potom dlouho ty čáry na nebi. Nebo se roztáhnou a nakonec to člověk pozná od jiných cílů nebo odborných to pozná to dlouho, ale jich třeba ne. Ale někdy to nevadí, někdy to nevzniká. Takže ohromně záleží na tom, kdy se létá, kde, v jakých výškách a taky na tom, jestli je to ve dne nebo v noci. Ty noční kondenzační stopy vadí méně více než ty denní, protože ve dne aspoň vrací nějaké slunko zpátky do vesmíru, nebo neohřívá zemi. Je tam nějaký ochlazující vliv ve skutečnosti, ty oxidy dusíku také přispívají, odbourávají metan v té stratosféře nebo v tropopauze, přesně řečeno, a to je trochu ochlazující vliv, ale ten je malý. Tak, tomu se nelze vyhnout, tomu vlivu, jako dalším vlivům, kromě skleníkových plynů. Noxům se vyhnout nelze, to už jsem říkal, ale těm kondenzačních stop těch nemusí vznikat tolik. To je velice zajímavá věc. Já jsem k tomu teďka udělal knihovnu, jako samostatnou kolekci prací, které se věnují těmto mrakům, které vznikají z létání. A ukazuje se, že tady třeba v tom obrázku dole ty bílé oblasti, to jsou ty zóny, kde v těch třeba 10 kilometrech je přesycený vzduch vodní párou a krystálky tam sami nevznikají, to musí být nějaký podnět, to musí být kondenzační jádra. Ty jsou z těch letadel, to jsou saze letadel. Ale ukazuje se, že pokud by, ne obletě to nejde, to je široká zóna většinou, ale pokud ty letadla budou letat třeba o 3/4 kilometru nebo 1,5 kilometru výše, což je možné, většinou se tam vejdou do takových leteckých zón, těch nejvyšších, tak se vyhnou těmto oblastem přesyceného vzduchu a nemusí ty kondenzační stopy vznikat trvanlivé. A ukazuje se, že vznikají jenom menšiny letů. Čili kdyby se ty plánovali důkladně tak, aby se zcela vyhnuli těm oblastem, kde vznikají ty trvanlivé stopy, tak by se oteplující vliv toho letu v těch velkých výškách dvakrát snížil. To je velice cenná věc a je to možné. Ale v každém případě zůstane nějaký. Kromě CO2 jsou tam toxický dusík, který vzniká ozon. Pokud nebude letectví regulované tak, že se vyhne tvorbě dlouhotrvajících kondenzačních stop, tak ten vliv je nakonec největší, ten oteplující. A navíc jako oxid uhličitý, ten otepluje zemi desítky, stovky let. Ale ty kondenzační stopy, no, ty mají vliv na oteplování, které nás zajímá teďka. Tyto desítky let. Takže na tom hodně záleží a je hodně potřeba ubrat létání. O tom není sporu. I když třeba to nízké létání v malých výškách, tam nevznikají kondenzační stopy, tam nevznikají círy, čili tam jde jenom o to palivo. Až bude dostatek paliv nefosilních, což až zase bude, až bude spousta
elektřiny přebytečné, tak se budou dělat i tekuté kapalné pohonné hmoty pro dopravu. Toho se dočkáme. Ale letání ve velkých výškách bude mít vždycky velký oteplující vliv a je vhodné ho potlačit. Dnes se říká, že se podílí třicetinou na oteplování. Je to poměrně málo, ale zatím ještě pořád nelítají všichni po světě. Tak až kdyby to bylo, takže budou bohatnout a budou všichni létat, čím dá tím víc, tak by to bylo už zlé. My víme, že jako musíme ty oteplující vlivy rychle snižovat už teď. A proto to nelétám CZ. Já tady ještě promítnu jednu věc, kterou překlepnu na toto. Takhle, jo. Je dobré si uvědomit, že už ta infrastruktura, kterou máme, nabourává ten cíl nepřekročit 1,5 stupně. Je příliš mnoho letadel, příliš mnoho automobilů, příliš mnoho všelakých elektr. A prostě nikdo nevidí na to, kde se pár poslední pár mají příliš mnoho. Letadla k ním patří, už se žádná nová nemají vyrábět. Je jich už dost. A teďka mají tom na pauzu, tak vydrží potom déle. Tak to je první věc. Nemá se obnovovat letecký průmysl. Ne, že není žádný potřeba. Je potřeba pro armády. Bezesporu je potřeba. Ale pro civilní létání toho nemá přibývat, na ho ubývat. A to nelétám CZ, ten web, bude to podepsat. Ten vlastně je proč vytvořený. No, má tedy nějaké příjmy, tak je může utratit za různé věci. Třeba někde vložit peníze do větrných turbín, bůh jde ve Švédsku nebo v Kanadě. To všechno je rozumné. Nebo do solárních polí nějakých, aby byla neposilní elektřina. A to nejhorší, co se s nimi dá udělat, je někam letět dálkově ve velkých výškách. Jsou to ohromné vzdálenosti, emise jsou podobně na kilometr jako v autě, ale prostě 10 000 kilometrů člověk nenajezdí během roku snadno. Zatímco nalézat to může velmi dobře. Takže to je jedna věc. Nepřidávat infrastruktury, která přidává skleníkových plynů. No a tady máme ještě knihovnu, která je veřejná, dotera, kde jsou přímo vybrané ty práce, které se týkají speciálně těch cirů, co vznikají za letadly. Je to moc zajímavý obor a doporučuji všem, co se zabývají přímo jako leteckým provozem, aby si to prostudovali a tyhle informace využili proto, aby se dopady letání, až se bude obnovovat, radikálně zmenšili. No a moje poslední asi prohlášení je samozřejmě jednoduše v tom, je potřeba snížit svoji osobní uhlíkovou stopu, bez sporu, letání je nejlepší příležitostí, ale ta hlavní věc, pochopitelně, je snažit se, aby už nebyly žádné fosilní zdroje užívány. To znamená budovat solární a větrné elektrárny a vedení skrz celou Evropu i všude jinde po světě. A časem bude i elektřina, věřím, na to, aby se dalo znovu létat, tak aby to už planetě neškodilo. Tak děkuji za pozornost. Tak já děkuji Janu Holanovi. Zkus prosím ukončit sdílení. Ano, teď jsem to myslím ukončil. Jo. Ne, newshare, ne. No, ne newshare, počkej. Polétání, já nechci newshare, to chci ukončit. Tak, takže mezi tím já bych si dovolil upozornit, že vlastně v chatu tam mezi tím už probíhá velká diskuze. Jsou tam odpovídat, Martin Velek už tam na některé otázky odpovídá. Já si myslím, že to nutně nemusím teďka číst, ale za to vidím, že Martin se hlásí, takže bych mu teďka dal určité slovo, aby taky na Jeníka zareagoval. Myslím, že to je docela výzva, takže prosím. Je to určitě, takže jestli mohu. Já jsem si tady dělal různé poznámky. Ono takhle, samozřejmě, že jaksi, protože to je politický úkol, tak se výrobci i různí jiní se do toho tedy jaksi musí chvolky nevolky pustit. Mám takovou obecný poznatek, že prozatím, a obávám se, že ještě na velmi dlouhou dobu, zatím prostě představy, nadšené představy, když to teda vezmeme nikoli přes ty letadla čistě, prostě nadšení nad fotovoltaikou a větrnou elektrárnou, je to všechno krásné, ale vy tu kapacitu těchto zdrojů musíte stoprocentně zálohovat fosilem, protože prostě v okamžiku, kdy nefouká nebo nesvítí, tak si prostě můžeme všechny elektrárny a jejich hektary obrovské a podobně si můžeme vetknout za klobouček, protože potřebujeme tu elektriku a tu nevyrobíme jinak, než teda bohužel zatím z toho fosilu nebo z jádra samozřejmě. Jádro je v tomto smyslu daleko civilizovanější záležitost
různým tedy nátlakovým skupinám, které ho nemají rádi. Takže samozřejmě letecká branže vymýšlí kde co. Jedním z nich je tedy Sustainable SAF, takzvaný, neboli Sustainable Aviation Fuel, který se teda začíná vyrábět stále víc. Je to tedy, jak si mělo by to být víceméně, ten přínos by měl být řádově prostě ve velkých desítkách procent, až teda se blížit nějakým snad 80% toho, že teda onen tedy jaksi udržitelné letecké palivo by prostě mohlo tedy jaksi nahrazovat fosil, což je samozřejmě tohle. Pozoruhodná věc je, že do jisté míry hraje v tomto smyslu jako zelené hnutí paradoxně založili ti nejbohatší lidé, pokud vím, v Americe, jak si odpočínají Sierra klubem a prostě všemi těmito věcmi. Teď to vypadlo. Martine, neslyšíme teď. A tak, Martine, neslyšeli jsme tě, asi slabé spojení. Já to možná využiju, jestli můžu. Takže mezi tím, prosím, Jeníka a Martin, až bude moc, tak ať se ozve potom, jo? Jo. Tak. Já to teda s dovolením využiju. Ta představa, že když budou jenom solární a větrné zdroje, že jako občas nebude žádná elektřina, musí být něčím doplňována, ta není správná, protože vítr vždycky někde na zemi fouká. A když se vezme Evropa i okolí, tak vždycky někde tam fouká docela pěkný vítr. Prostě takové níže a výše chodí v Evropu a kolem ní. To vychází z těch skutečně nejbohatších, které v podstatě ona... Nevím, co jsem řekl, co jste řekl. Martine, teď jsme tě... Já už můžu. Dost dlouho neslyšeli. Zkus to prosím teďka nějak pokračovat někde o toho Sierra klubu, co jsi říkal. Mohu-li tedy že v podstatě jaksi ti nejbohatší, těm se velmi líbí, že tedy budou hřbeti, kteří budou v limitu bydlet v zemliankách a prostě panstvo, kterého se už nic nedotýkne, bude bydlet v hradech a zámcích. Takže to je samozřejmě extrém, který snese hrubou kritiku. Nicméně některé ty představy, v podstatě návrat na stromy, a to jsou, bych řekl, nestravitelné pro většinu populace. A to, že Evropa se bude chovat super ekologicky, tak jak si tady padá na váhu ten parametr, že prostě my budeme ultraekonomičtí, čímž tedy jaksi se významně znevýhodníme z hlediska teda produktivity a všech ostatních zprostě ekonomických parametrů. A zbytek světa si to bude dělat tak, jak uzná za vhodný, bez ohledu na to, jestli to matce zemi dělá dobře nebo nedělá, což je to, co mě na tom děsí. Protože když vidíte, jak my tady recyklujeme a prostě bratři Indové a jiní východní Asiaté prostě vyklápějí své odpadky do moře, mám to i ze psem, vyklápějí své odpadky jaksi masově do moře a vůbec si s tím nelámou hlavu, tak jako za těchto okolností člověk jako hloubá, co to udělá s námi a tak dále. Takže to je tohle. To je, bych řekl, jedna teda věc. Já si jako představa, že vítr stále fouká, je iluzorní, protože vidíte, že prostě spousta těch větrníků stojí a vítr nefouká. A ta kapacita, a to říkají teda i lidé, jak si velmi zelení, že ji prostě musíte mít zazálohovanou, protože zatím její podíl na těch celkových spotřebách je absolutně směšný. Prostě vzdor všemu, to nejsou ještě ani desítky procent. To znamená, že jakkoliv se mi ta idea líbí a všechno, tak prostě to nefunguje tak, jak bychom si přáli. To je teda ta první věc. Druhá věc je, že nejsem si jistý a viděl jsem tedy prokazatelné manipulace s různými účinky výškových exhalací, z účinky toho, že prostě některé ty vědecké studie, jak se vycházejí z požadovaného výsledku, ke kterému se různými i krkolomnými způsoby dopracují. Jakkoliv jsem, bych řekl, rodem jménem zelenej, tak si nejsem jistý,
zda tedy skutečně v těchto, že to není samo se vyplňující proroctví a že prostě si mnozí na tom dělají tituly a není to realita, neodpovídá. Ale je pravda, že prostě kontajnerová loď, která pálí mazut, tak vyprodukuje za svoji cestu, já nevím, z Číny či z Koreje do Spojených států, vyprodukuje neuvěřitelná množství NOXů, z oxidů síry a prostě všeho ostatního ošklivého. Takže jako to letectví je na ráně a bych řekl, že do značné míry je otloukánkem. Jo? A nikdo neřeší v podstatě, ano, lítat se vlastně nemusí, to tady zaznělo od učeného kolegy celkem jasně, prostě nelétám. Dobrý, nelétej, ale v podstatě spousta lidí létat potřebuje. To není, jo, určitě jsem proto, jak říkal veliký šéf konstruktér od Lockheedu Clarence Johnson, který namaloval mnoho překrásných letadel, počínaje prostě tak ten tomu říkal, nevozte těla vzduchem, řešte to telekomunikacema. Ano, v tom jsem zajedno a to se také hojně děje. A jak vidno teďka teda COVID nám to, jak se přitlačil nám ten nos do té loužičky namočil velmi intenzivně. Ale přesto všechno si myslím, že prostě letectví není tedy oním hlavním viníkem, ale je to jedním z přispívajících jaksi faktorů určitě a něco se s tím jako je třeba dělat, ale jako taková ta bych řekl opravdu jako návrat Tolstoj, prostě budeme chodit v hazukách a auto prostě zaparkujeme a ne to. Některé věci, jo, ono to má návaznosti, prostě když budeme mít fungující veřejnou dopravu, ale to by zase se o to někdo musel starat, že jo, a tam jako dneska pokud peníze řídí svět, tak já jsem se dopustil takové maximy, že prostě prachy jsou horší než bolševik a bohužel to všechno řídí, že jo. Takže ono to, je to takové, je to v té filozofické podobě dost. No, návrat k tématu letecké dopravy, dobrý, to je pravda, ale... Dobře, já bych... Jako, já...